nahrávání a já říkám, no. To zkusíme, no, ale má samý velký. Pokud se nepletu. Komentáře nečtu, nebo odpovídám. A pokud odpovídám, tak to je málo kdy odpovídám. Pozvánka přijata. Tak jo. Ahoj. Mám tam od takových to. Tady. OK, tak něco vemem. Zdravě, no, jak to bude. Ale já si vůbec to trefím tady, jsou bez ní, to mám. Scházet, jo.
Taskers Brazis. Máme je. Trefa do děrného. Dostali to. Máme je. Střela neprorazila. Já byl... No. A já...
No. Já jsem chtěl platit, autůčko a vlastně mi to, vyskočil, že to je na tvoje číslo, tam do prdele. Tam to, zase jsem to ukázal zase. Jo, ptala, jinak ptala mi ta ženská, jo, zase. Thank you.
zničeno.